Náš dnešní host Studia Z pracoval v roce 1968 jako rozhlasový novinář v Moskvě. Po roce 1990 pomáhal vyjednat odsun sovětských vojsk z Československa a v roce 1996 odešel na čtyři roky jako velvyslanec České republiky do Ruska. Během svého pestrého života pracoval také jako překladatel Mitch Oken, správce skladu, byl náměstkem ministra zahraničí, ministrem obrany a čtyři roky kancléřem Václava Havla. Hostem Studia Z je novinář a bývalý diplomat Luboš Dobrovský. Dobrý den, pane Dobrovský. Dobrý den. Vy máte vlastní dlouholetou zkušenost novinářskou i diplomatickou z Ruska. Řekněte mi, vy jste před několika lety v rozhovoru pro hospodářské noviny řekl, že Rusko není demokrací evropského typu. Jak jste to myslel? Myslel jsem to podobně, jak to myslel ve své době Václav Havel, který to v jednom ze svých projevů v souvislosti s naším vstupem do Severoatlantické aliance vysvětlil velmi zřetelně. Já bych se pokusil stručně říct asi tolik. V Rusku samozřejmě existují demokratické instituce. Nicméně jejich výkony demokratické nebývají. Mají, dejme tomu, parlament, mají vládu, ale ani parlament, ani vláda neodpovídají té naší představě. Parlament nevzniká, nebo alespoň nevznikal dlouhou dobu, z voleb zcela svobodných, mm -hmm. protože celé. Politické strany nebo celá politická uskupení bývala z voleb pro nějaké formální nedostatky vylučována. A to, co nakonec zbylo, to bylo vždycky to, o čem existovala jistota, že podpoří vládu. V jejím šele stál velmi autoritativní prezident mm -hmm. ústava Ruské federace vlastně takového prezidenta umožňuje vytvářet. A když je ten prezident cílevědomý, tak jako je cílevědomý, dejme tomu současný prezident Vladimír Vladimirovič Putin, tak to nutně vypadá tak, že i instituce, které v normální demokracii jednají samostatně, svobodně a nezávisle na výkonné moci, jako dejme tomu moc soudní, jednají spíše ve prospěch prezidentova požadavku nebo prezidentová cíle. Jaký je vývoj té situace? Zhoršuje se, zlepšuje pod třeba mezinárodním tlakem? Vzhledem k tomu, že do ještě jsme byli svědky poměrně mohutných demonstrací proti představitelům současného, víceméně autoritativního režimu v Rusku, tak bych neřekl, že se ta situace zlepšuje, ale neřekl bych ani, že se, že se zhoršuje. Se trvává, má trochu. Čas od času jiné projevy, hmm. ale ta sama podstata toho, že vždy hrozí použití policejní síly proti pokusu kriticky posoudit daný stav režimu, tak ta míra nedemokratičnosti v Rusku zůstává trvalá. Hrozí nebo nehrozí podle vašeho názoru? že se rusové vzepřou režimu podobně jako v posledních letech se vzepřeli obyvatelé různých arabských zemí? No, myslím, že to není ani v nejmenším srovnatelné. Určitá poměrně významná část ruského obyvatelstva tím, že Vladimír Putin nastolil to, čemu říkají pořádek. tedy pořádek, tak tím získala. Dostávají včas svou mzdu, mají práci, průmysl se tam, kde vůbec je rozvíjí a nemyslím si, že by, řekl bych, ekonomická situace občanů Ruské federace se v důsledku určitých nedemokratických prvků toho režimu zhoršovala. Naopak, ona se zlepšuje. Takže nemyslím si, že hrozí prudký útok demokracie na současný ruský autoritativní režim. Dá se to vykládat i jako svým způsobem pochvala diplomatických schopností Vladimira Putina? To nejsou diplomatické schopnosti. On určitě nejedná diplomaticky. On je velice schopným řekl bych, tvůrcem svého PR, jak se teďka mm -hmm. říká. Tu létá mezi nějaké jeřáby na tom samonosném křídle nebo se potápí pod mořskou hladinu a nalézá tam připravené starobilé nádoby a podobně. A určitá část obyvatelstva Ruské federace, zejména... Ta část obyvatelstva, která sídlí ve velice od Evropy vzdálených částech Ruska, tak to víceméně přijímá jako Putinovu velkou sílu. To, myslím, je věc, která taky do značné míry odlišuje Rusko, tedy od. Evropských států. 7. února začínají v ruském letovisku Soči zimní olympijské hry. Hmm. Často se o nich mluví jako, že to je megalomanský projekt, mají být snad nejdražším sportovním podnikem historie. Co si o nich myslíte? To, co si myslím o všech olympijských hrách, všechny jsou megalomanské. Všechny předstírají, že jde o sport a ve skutečnosti je to svátek developerů, kteří budují nové stadiony a nové vesničky pro sportovce, kteří tam přicházejí, ale sportovci jsou tím posledním. Sportovci jsou jenom jakousi příležitostí vydělat. Sportovci jsou moderních, současných, teda olympijských hrách zneužiti. To jsem o tom velice přesvědčen. A Celý ten Barnumský cirkus přece nemá vůbec nic společného s tím důvodem, pro který zakládal svého času Baron Kubertén nové mm. olympijské hry nebo obnovoval ty staré antické hry. A ti sportovci jsou zneužíváni k nacionalistické prezentací těch států, které je vysílají a jako by reprezentovali ten stát, ale oni přece reprezentují své talenty, své úsilí, svou schopnost překonávat únavu a a podávat nějaké výkony. A stát jich zneužívá k tomu, že vydává peníze, dejme tomu, na to, aby je oblékl do národních barev a mě to dráždí neuvěřitelně. Neznám jediný vědecký kongres, v němž by se rozhodovalo o tom, kdo ponese národní vlajku z těch, kteří tam přicházejí na ten vědecký kongres debatovat o důležitých věcech a ani v jediném případě ten stát, ty vědce neobléká do jakýchsi národních krojů, aby dal najevo, že pocházejí z té či oné země. Jsou odpovědní sami za sebe a za své výkony. Nejsou tedy, pámu, zaplať takto zneužití k nacionalistickým hmm. barnumským hmm. reklamám. Mluvil jste o tom, že je to vlastně celé veliký biznis? Především. Proč rusové, kteří mají e, ekonomických problémů sami se sebou dost, mají politických problémů uvnitř země e, nad hlavu, proč tolik stáli o to uspořádat e, olympijské hry? Protože ekonomicky to je zrnko v moři, kolik to přinese. Naopak je to stojí spoustu nákladů. Co Já si nejsem úplně jistý, je jistým jistým, jistým, jestli to nic nepřinese. E, přinese to například ukázku neuvěřitelné jaksi síly, která téměř z ničeho v místě, které není nejvhodnější pro pořádání olympijských her, vybudovala nebo vybuduje ještě, ještě schází pár dnů, vybuduje ještě velice, řekl bych, moderní závodiště pro nejrůznější druhy zimních sportů a Všem těm, kdo tam přijedou, nejenom sportovcům, ale i těm návštěvníkům z celého světa a i některým politikům, kteří tam pojedou, jakoby podpořit tedy ten nacionalismus svých mm -hmm. národních družstev, ukáže, jakou sílu má Rusko. Kromě toho, to město na břehu moře. Je město, které je v nádherném prostředí, má svou historii, stejně tak jako Jasná Poliana, která je potom centrem toho závodění, mm -hmm. je spojená teda s velkým evropským nebo světovým spisovatelem eh, Tolstým. To všechno jsou věci, které mohou Rusko ukázat jako zemi, která si ví rady. Mm -hmm. A to je přece ve prospěch toho, jak se chce Rusko samovidět. Takže to ten politický prospěch. No především, to je přece obrovská reklama, ale to, co ty hry stály, to nebyly přece jenom peníze. To bylo taky to, že spousta lidí byla ze svých domů vystěhována víceméně násilím, mm -hmm. že spousta těch lidí dodnes ještě nezískala teda nějaké odškodnění nebo náhradu, že tam byly transportování, tedy pracovníci, kteří za podmínek ne vždy úplně, řekl bych, evropských, pracovali na těch, na těch stavbách. A to všechno jakoby zůstane trochu pod povrchem. Nic to na tom Řekl bych, v mém kritickém pohledu na ruský režim nezmění ani pozitivně, ani negativně. A je to něco, čemu věnujeme nadbytečnou pozornost. Má smysl politicky bojkotovat Olympijské hry? Několik státníků, pokud vím, prezidenti Spojených států Německa už dali jasně najevo, že tam nepojedou. Ano. Má to, může to mít vůbec nějaký politický dopad na ten ruský režim? No, určitě. Jestliže tam nepřijede, až pozván, dejme tomu americký prezident Obama, jestliže tam nepřijede představitelka Německé spolkové republiky paní Merklová, a to nejenom proto, že si včera teda nalomila eh, kyčel nebo ně, něco se jí stalo eh, vážného při, při běhu na lyžích, že tam nepojede francouzský prezident Hollande, to samozřejmě nějakým způsobem informuje o jistých rozpadcích, které mají tito evropští a americký politik z některých nedostatků ruského režimu. Ale zásadně moc to nic nezmění to, co by mohlo něco změnit, to bych se vrátil k tomu, co jsem o těch olympijských hrách říkal před malou chvíli věnovat větší pozornost tomu, aby sport se vrátil k tomu, čím by měl být, aby neprodukoval především jakési vrcholné sportovce, jejichž výkony jsou až příliš často ještě posilovány nějakým dopingem, ale výsledkem bývá až příliš často zhoršení zdravotního stavu těch výjimečných sportovců. Nejenom, že se zraňují, ale vyčerpávají se. A tam je celá řada velmi takových negativních prvků, když je. Ta pozornost věnována zejména tomu výjimečnému výkonu a málo se věnuje péče, dejme tomu, aby děti sportovali bez těch výjimečných výkonů, hmm. ale tak, aby posilovali své zdraví. Pojďme se věnovat dalšímu tématu. Prosím. Ruský Volgograd zažil krátce před koncem roku dva teroristické útoky. První v budově Volgogradského nádraží, druhý snad 20 hodin poté v trolejbusu v době raní špičky. Zemřelo při nich více než 30 lidí a další zhruba stovka lidí je zraněných. Pane Dobrovský, kdo podle vás za těmi atentáty stojí a proč zaútočil? Kdo stojí za všemi těmi teroristickými útoky, které už celou řadu let sledujeme ve světě? Kdo stojí za těmi útoky? Na nejrůznějších místech jsou to různé síly a jsou tam různé důvody. To, co se stalo na Ruském Kavkaze, to je něco, co opravdu vyžaduje rozhodné odsouzení všech těch, kdo tímto způsobem jednají, i kdyby jejich cíle byly, já nevím, jak odůvodněné. Tímto způsobem okay, nelze dosáhnout ničeho. Krátce připomenout, krát připomenout Ale, lidem, kteří si ty události nepamatují, o co tam šlo. No, šlo tam o to, že dlouhodobě Některé kavkazské součásti někdejšího Sovětského svazu, ale později i Ruské federace dávali zřetelně najevo požadavek nějaké výraznější autonomie, nějakého oddělení od moskevského, moskevského nařizování a podobně. A byli jsme svědky dvou velmi, velmi krutých válek v Čečensku. Ta první válka skončila víceméně porážkou ruské armády, a druhá válka, víceméně uměle vyvolaná z ruské strany, znamenala tedy krutosti na obou stranách. A ty krutosti posílili nepřijatelné, mravně nepřijatelné odhodlání těch představitelů kavkazských národů, zejména Čečenců, ale taky Dagestánců, obětovat i vlastní životy. A spojovacím prvkem se nemohlo stát v tom místě nic jiného než islám. Islám je Teprve důsledek, alespoň v mém vidění, v té podobě, v jaké se prezentuje těmi krutostmi, odsouzení hodnými krutostmi, je důsledek těch dvou nesmyslných, krutých válek, které ruská armáda a ruský režim s Čečenci a i s Dagestánci vedl. Proč právě Volgograd? Je to náhodný výběr nebo to má nějaký symbolický význam? Těžko říct, km jestli od Sočí, ano, Má to nějakou souvislost s olympijskými Já těžko, těžko mohu říct, že to má nějakou souvislost, ale mohu říct, jaké to má důsledky. Volgograd je bývalý Stalingrad. Volgograd je město hrdina a oprávněně je tak nazýván. Je to město, v němž statečnost těch. Vojáku Rudé armády za druhé světové války zlomila v podstatě sílu hitlerovských německých armád a obrátila směr útoku v té druhé světové válce. Je to město, které takto napadeno bude symbolizovat hlubokou potřebu odplaty. A to nejenom tam, přímo ve Volgogradu, ale i, i v Rusku. Takže můžeme očekávat nějakou razantní odvetu ze strany Už jsme slyšeli, vlády. už jsme slyšeli výrok prezidenta Putina, který řekl, že Rusko bude bojovat proti tomuto způsobu nepřijatelnému způsobu boje a bude bojovat tak dlouho, dokud všechny ty, kdo jsou za to odpovědní, nezničí. Myslím si, že opravdu bojovat budou. Obávám se, že se nepodaří dosáhnout toho cíle, který Putin má, že to bude vést tedy k ještě k většímu Řekl bych zostření hmm. toho boje a nemilosrdnosti z obou stran. Jsou, jsou podle vás ti útočníci v Rusku eh, nějak organizovaní nebo útočí jako solitéři sami od sebe v rámci svého odhodlání. Existují osobní, dva na tom, názory. To na to. Se ano. Existují dva názory. Je ten názor tvrdí, že organizátorem toho všeho je jistý Umarov. A druhý názor je ten, že Umarov opravdu není tím člověkem, který to organizuje, že naopak Umarov je člověkem, který v jistém smyslu spolupracoval s ruskými bezpečnostními službami, že za ním stojí jenom slova. Mm -hmm. A ta organizace těch útoků je, je jiná. Objevily se v posledních několika dnech ještě některá tvrzení, která nejsou založena na ničem než na propagandě že za těmi všemi útoky stojí nejenom teda radikální islamisté v Zakavkazí mm -hmm ale že za nimi stojí i organizátoři z nejrůznějších tajných služeb, tu amerických, tu evropských hmm. a podobně. To všechno jsou podle mého přesvědčení hlouposti, ale skutečnost, že na Kavkaze jsou bojovníci z nejrůznějších zemí, zejména arabských, ale také lidé, kteří konvertovali k islámu a jsou to lidé jednak rusové, jednak teda lidé, kteří pocházejí buchvy odkud. To je fakt, který už byl několikrát doložen, ale neřekl bych, že, ta, že existuje nějaká jedna centrála. Mhm, mh existuje víc zřejmě takových středisek, které organizují zejména nákup zbraní. Vztahy mezi Českou republikou a Ruskem jsou v poslední době, řekněme, mírně problematické. Stále nad nimi jakoby vysí stín minulosti, kdy tehdejší Československo patřilo do sféry vlivu bývalého sovětského svazu. Pane Dobrovský, jak hodnotíte úroveň česko-ruských vztahů dneska? Nejsou dobré a nejsou dobré z mnoha důvodů. Jedním z těch důvodů je také skutečnost, já jsem to sám poznal, že Česká republika vůči Rusku nemá jasnou a srozumitelnou zahraniční politiku. Hmm. E tak se trochu střídají ty postoje. Na jedné straně jakási až přílišná možná opatrnost, na druhé straně snaha využít ruského trhu maximálně, ale nejenom ruského trhu, ale také ruských investic zase na trhu našem. Rusové kromě toho. Jednají tak trochu všeho nezávisle na hmm. naší zahraniční politice. A dejme tomu, jsou. Finančně účastní na velmi významných strategických aktivitách, našich, zejména pokud jde o energetiku. Nejenom, že jsme doznačně měli závislí na dodávkách energetických surovin, ale ruský kapitál participuje taky na vlastnictví rozvodných sítí těchto mm -hmm. energií, nejrůznějších nebo těch energetických surovin. Kromě toho. Určitá část té ruské emigrace, která se usadila na území Českého státu, neodešla jenom proto, že hledala pro sebe a pro své rodiny, řekl bych, klidnější a bezpečnější místo pobytu, ale že si sebou nesla i některá zadání, která dokonce plní a nebo mohou za určitých okolností plnit. Svého času jsme s kolegy tak počítali, kolik je na území České republiky novinářů akreditovaných jako novináři Ruské federace. A v jakém poměru je tento obrovský počet k nepatrnému počtu bohemi, které nacházíme v ruském tisku? Co tedy tady ti hoši a dívky dělají? Že? Když nedělají to, k čemu jsou tady akreditováni. Máme se obávat rostoucích zájmů ruských firm o investice v České republice? My se nemáme obávat o rostoucí zájem ruských firem. My se máme obávat těch, kteří tady u nás tvrdí, dejme tomu jako budoucí ministr průmyslu pan, průmyslu, pan Mládek, že se nemáme čeho obávat. A já bych řekl, že pokud je o Rusko, měli bychom být ostražití, měli bychom být opatrní, v každém ohledu, i v tom ohledu ekonomickém. A pokud jde o obavu, tak bychom se měli obávat takových lidí, kteří nás přesvědčují o tom, že Sovětský svaz byl Slovanská federace. Dá se tedy říct, že Rusko je pro nás něco jako oheň, může být dobrým partnerem, ale zlým pánem? Já, si nepotrpím, já opět. si nepotrpím na Takové metafory. Rusko je nepochybně, neuvěřitelně významný stát po všech stránkách. Na jedné straně je opravdu velmi významným trhem a my ho nevyužíváme mm. dostatečně. Na druhé straně ruská zahraniční politika má určité. Prvky, a dokonce, bych řekl, principy imperiálního charakteru, a i z některých výroků současného prezidenta Vladimíra Vladimiroviče Putina můžeme zjistit, že e, ruský režim považuje za velmi nepříjemnou ztrátu svého významu, mm -hmm. ztrátu svého vlivu ve střední a středovýchodní Evropě. E, musíme si všimnout, jak výrazně oponovali představitelé, nejvyšší představitelé e, ruského režimu v okamžiku, kdy jsme usilovali o to, abychom se stali účastníky protireketové obrany například. Je tady plno věcí, které vedou alespoň mě k tomu, abych při posuzování našich vztahů k Rusku a ruských vztahů k nám byl střízlivě opatrný. V poslední době se mluví často o Českoruském konzorciu, které jako jeden z účastníků má zájem vyhrát zakázku na dostavbu Temelína. Mluví se o vlivu ropné společnosti Lukoil v České ano. republice. Máte nějaké nadstandardní informace, které by svědčily ve prospěch těch spekulací, ne. že zatím může být v tom dlouhodobějším horizontu nějaká, řekněme, nekalá snaha získat větší vliv, než by bylo záhodné? Proč by to měla být nekalá snaha, že investoři, ruští investoři, Takového významu, jako by byli ti, kteří by dostavěli Temelín, jsou pod přímou kontrolou Kremlu, to není žádné tajemství. To je jistota. Uh -huh. A budeme-li ještě výrazněji závislí na Kremlu prostřednictvím ruského kapitálu v oblasti energetiky, než jsme doteď? Pak si myslím, že to nebude ve prospěch našeho budoucího zahraničně politického rozhodování. Na druhou stranu, jednou tady máme nějaká pravidla férové soutěže, takže co dělat, co dělat když zvítězí? E, ano, to je pravda. A pak jde o to, jak bude sepsaná ta smlouva, mm -hmm. ale <clears throat> moje jistota, která vychází z informací, které já mám samozřejmě zprostředkované od lidí, kteří se v energetice dostatečně vyznají. Ten problém je hlubší. Potřebujeme dostavovat temelín. Lidé, s kterými já se v názoru na rozšíření temelína stotožňuji, říkají, že ne. Že to potřebuje Čes, ale jestli to potřebuje Česká republika, tak tam mají výrazné pochybnosti a já je spolu s nimi sdílím. Pane Dobrovský, já vám děkuji za to, že jste si udělal čas a přišel do studia Z a odpovídal na naše otázky. <laughs> já děkuju za pozvání. Hostem studia Z byl diplomat a politik Luboš Dobrovský.